Máte pro takové kastování pacientů, jaké jsme byli svědky právě v předchozí reportáži, pochopení ze strany lékařů? Tak samozřejmě lékaři jsou profesionálové a léčí každého, každý dostává takovou péči, jakou jsme schopni mu poskytnout. Samozřejmě to, co si lékaři myslí, to je jiná věc, ale samozřejmě ošetří každého, to je nepřijatelné. Na druhou stranu je naprosto nepřijatelné, co si někteří pacienti v současnosti dovolují, a lékař má právo vyžadovat, aby byl dodržován vnitřní řád daného zdravotnického zařízení a aby se pacienti podle toho chovali. Samozřejmě základem vztahu mezi lékařem a pacientem je důvěra. Pokud ta důvěra zde není, tak je vždycky nejlepší, když pacient si zvolí nějakého jiného lékaře, kterému může důvěřovat. To je standardní postup. Takže máte pochopení právě pro tyto lékaře, kteří nechtějí vpustit pacienty, neočkované pacienty do své ordinace? Tady to není otázka pochopení či nepochopení. Prostě lékař musí poskytnout péči každému, to je jednoznačné, a každý pacient je povinen respektovat vnitřní řád daného zdravotnického zařízení. A pokud nemá důvěru k danému lékaři, tak je nejlepší, aby si našel lékaře jiného. Kdybychom neléčili pacienty neočkované, tak v současnosti by nemocnice a jejich covidárie byla prakticky prázdná, protože z drtivé většiny tam leží právě pacienti neočkovaní. Takže mě mrzí, že jsou zdravotníci v poslední době terčem takových útoků. My za to opravdu nemůžeme. My jsme epidemii nezavinili, my se pouze snažíme řešit důsledky té nezvládnuté epidemie. Lékaři a sestry v nemocnicích a ostatní zdravotníci bojují za to, aby ty následky byly co nejmenší, ale situace je opravdu mimořádně vážná. Stále nám umírá více než 100 lidí denně. COVID-19 je v současnosti druhou nejčastější příčinou úmrtí. My víme, že nás čekají pekelné Vánoce, a všichni samozřejmě víme, že důvodem, proč se tak stalo, je to, že se bohužel velká část našich spoluobčanů nenechala včas naočkovat.